nečumte, mám slaboučky ty ramínka. Takže nazdar děcka, vítám vás u dalšího videa na mém kanále Svaly doma, kde se vám snažím ukázat, že cvičení není žádná věda a že vypadá dobře můžete, i když budete makat třeba takhle v klidu doma. No a protože dneska mám na řadě nohy, který vás ale samozřejmě nebaví, tak jsem si je udělal sám i bez vás a dáte si se mnou moje ramena. Takže se pořádně rozehřejte a jdeme makat. Než se pustíme do toho mýho samotného tréninku, tak je potřeba si říct, že to rameno je jeden z nejchoulostivějších kloubů našeho těla na zranění. To znamená, velice jednoduše se zraní. A to z toho důvodu, že on má nějaký tři základní deltový svaly, to znamená tu přední deltovou hlavu, střední a zadní. Ale mimo toho se ten ramenní pletenec skládá ještě ze spousty hlubokých stabilizačních svalů toho ramenního pletence, kterýmu se říká rotátorová manžeta, který se skládají z nějakých pomocných stabilizačních svalů, šlach, a který jsou velice nároční právě na to zranění. Ani tak většinou si nezraníte tu přední, střední nebo zadní deltu, ale vždycky nějaký ten sval nebo šlachu té rotátorové manžety. A je to z toho důvodu, že ta rotátorová manžeta má právě na starosti stabilitu toho ramenního kloubu, to znamená, aby tu kost pažní držela v té jamce té vaší lopatky, a zároveň má ta rotátorová manžeta na starosti ty rotace. A vzhledem k tomu, že ten kloub je tam poměrně takový natěsnaný s těma všema šlachama a svalama, tak tam dost často, pokud je nějaká ta šlacha nebo sval té rotátorové manžety přetížený, tak on samozřejmě oteče, že vznikne tam nějaký drobný zánět, díky tomu se pak začne nějak různě otírat, napuchne to a vznikne tam další a větší zánět třeba. Většinou tady to zranění je na dlouhou dobu, někdy to může být horší, někdy slabší, většinou prostě ale se to táhne klidně v půl roku, rok, podle toho, jak moc to potom rehabilitujete. Takže to, proč to říkám, je ten důvod, protože si během toho tréninku těch vašich ramen musíte dát pozor na některé věci. Dneska si ukážeme tři základní cviky na všechny tři ty deltové hlavy, to znamená jak na tu přední, střední i tu zadní. A k tomu samozřejmě jeden komplexní cvik, kterým budeme posilovat víc těch svalových partí toho ramenního pletence a toho vršku vašeho těla zároveň. Já už jsem něco takového nakousnul na Instagramu, takže pokud mě tam ještě nesledujete, rozhodně to tam odebírejte, sledujte všechny ty videa, lajkujte to tam a tak dále a tak dále. No a teďko se budeme vrhnout na ten samotný trénink ramen. Samozřejmě tím, že ten ramenní kloub je takhle náchylný a choulostivý na to zranění, tak ještě víc než u jakýhokoliv jiného tréninku platí, že před tady tím tréninkem byste se měli důkladně rozehřát, a to zejména v oblasti toho vašeho ramenního kloubu. Můžete dělat takovouhle variantu nějakého takového motýla takhle ve stoje, kdy budete protahovat všechny ty struktury toho vašeho ramenního kloubu, toho ramenního pletence, a k tomu zároveň je potřeba procvičit a posílit nebo rozehřát právě tu rotátorovou manžetu, třeba tady tím cvikem. Já to dělám tady tím způsobem, kdy si beru do ruky nějaký míček. Vy pokud nemáte tady ten zdravotní, můžete si vzít do ruky třeba tenisák nebo cokoliv, může to být klidně nějaká ta hubená petflaška, kterou budete svírat v ruce. Tím aktivujete svaly vaší paže a toho vašeho ramenního kloubu a budete dělat různý ty rotace. A to ať už v tom upažení, tak samozřejmě i v tom připažení. A to v obou dvou těch směrech, jak tu vnitřní rotaci, tak tu vnější rotaci. Udělejte to takhle na každou ruku, tak abyste měli ten ramenní kloub důkladně rozehřátý, prokrvený. No a můžeme se jít vrhnout na ten první cvik. Dneska tady můžete vidět, že na tady ty izolované cviky, na ty jednotlivé deltové hlavy nepoužívám a nebudu používat nějaký extrémní váhy, protože ty deltové svaly jsou velice slabý a tím, že jsou náchylní na to zranění, vždycky musíte zvolit takovou váhu, abyste dokázali v té horní pozici chvilku vydržet. To vám zajistí, že ten ramenní kloub nebude přetížený a nijak tam nebudete přetěžovat tu rotátorovou manžetu a to riziko toho zranění potom je tam minimální. Je pro mě vhodnější, když to dělám na střídečku, abych tam tolik nemusel udržovat tu stabilitu, trochu šetřil moje zádové svaly a je takhle, můžu se takhle líp soustředit na to, aby jsem tam opravdu v té horní pozici chvilku vydržel. Přední, tady to předpažování samozřejmě působí na ty přední ramenní delty. Pojedu od toho cviku samozřejmě 4 série. Taky vidět, že to dělám takhle tím kladivovým uchopem. Je to tak z toho důvodu, protože tady v té pozici je ten ramenní kloub v neutrální pozici, to znamená, není tam ani v té vnitřní rotaci, ani v té vnější rotaci. Tím pádem tam nepřetěžuju zase tu rotátorovou manžetu a můžu se v klidu soustředit na tu přední deltu.
dělám ty střední delty, tady to upažování, vždycky s tou posilovací gumou, nebo teď jsem ve fázi, kdy to dělám s tou posilovací gumou, protože nemám tu rotátorovou manžetu úplně ve 100% stavu a s těma činkama je to na mě moc těžký. Takže dělám to s tou posilovací gumou, kde je takovej plynulý nárůst té váhy vždycky v té horní pozici. A předtím, než začnete dělat to upažování nebo jakýkoliv ty izolované cviky, vyzkoušejte si ten pohyb na nečisto a vyzkoušejte si tam různý ty rotace toho zápěstí, protože třeba u toho upažování takhle, ať už s činkama nebo s tou gumou, jste určitě slyšeli, jak byste měli ty maličky vytáčet vejš a takový nějaký loket vejš než jakoby rameno, jo, nebo loket vejš než dlaň a takovýhle ty věci. Každopádně tohle je úplně vedlejší. Důležitý je, aby vás u toho upažování nijak v tom rameni nepíchalo, protože vy můžete udělat klidně tu vnitřní rotaci, kdy budete mít tu dlaň níž než to rameno, nebo ten loket, ale potom tam můžete právě přetížit tu rotátorovou manžetu, může vás to tam píchat a i když to budete dělat hezky podle toho, jak by se to správně mělo, tak si můžete to rameno úplně dokurvit, takže dělejte to úplně jakkoliv, ale spíš se snažte o to a zaměřujte se na to, abyste tu střední deltu měli rovnoběžně se zemí. A potom si právě díky tomu můžete určit to, jakým způsobem tam uděláte tu rotaci v tom zápěstí nebo v tom ramenním kloubu. Můžete se do toho víc předklonit, třeba jako já. Potom díky tomu můžete tu ruku dávat víc jakoby za sebe, to znamená spíš tou vnější rotací, tak aby to pro vás bylo příjemnější. Prostě si to vyzkoušejte a dělejte to tak, jak je vám to příjemný. Zase platí to stejný. Váha taková, abyste v horní pozici dokázali chvilku vydržet a ten loket dávejte jenom tak vysoko, abyste ho měli na úrovni vašeho ramena. Potom už by to přebíral váš trapez a na ty střední delty je to úplně zbytečný. Tak, dojel jsem tu poslední takhle těma lehkýma váhama a vidíte, že má to 2,5 kg, jo? A na tu střední deltu mi to úplně bohatě stačí, aby se mohl v té horní pozici chvilku vydržet a soustředit se tam na ten pohyb jenom v tom ramenním kloubu, úplně pro mě momentálně dostačující váha. Opravdu to rameno nemá cenu nijak přetěžovat. Tady to roztahování gumy je vlastně ta nejjednodušší varianta, jak můžete s tou posilovací gumou posilovat vaše zadní delty a horní část vašich zad. Jednoduše si ji chytnu před sebou a roztahuju ji v těch natažených rukách. Kdybych to dělal jenom v lokti, tak budu posilovat své tricepsy. Když to dělám v natažených rukách a v tom ramenním kloubu, tak tím posiluju ty zadní delty. Držím tu gumu tak, aby jsem měl zase to rameno v neutrálním uchopu, to znamená, aby jsem to neměl nijak v žádný rotaci, to znamená, že to držím takhle tím kladivovým uchopem a potom ji následně roztahuji. Zase v té krajní pozici chvilku vydržím, ale pokud máte možnost tu posilovací gumu někam zaháknout, tak je lepší, pokud to budete dělat tady tím způsobem. Princip tady toho zapažování s posilovací gumou je v podstatě úplně stejný jako upažování třeba s činkama v předklonu. To znamená, je to prostě cvik na zadní delty, vy můžete prostě to buď dělat i s tou posilovací gumou v tom předklonu, ale mě to vyhovuje takhle v tom stoji, protože tam trošku šetřím ten spodek těch zad a můžu se víc soustředit na to zapojení těch zadních delt v té krajní pozici. Na ty ramena prostě ta guma je naprostý porno. Problém je, že tamhle mám dvě díry, to bude průser. No a teďko, když už máme unavený všechny tři ty deltové hlavy, tak si můžeme dát poslední cvik a máme tady grande finále. A to budou klasický tlaky na hlavu. Cvik, kterým budeme primárně posilovat tu přední deltu, zároveň ale i tu střední deltu. A je to komplexní cvik, takže mi u toho pomůžou i tricepsy a horní část prsního svalu. Každopádně bych vám doporučil proto, abyste šetřili vaši rotátorovou manžetu, dát ty lokty víc před sebe. Každopádně dělám to takhle jenom proto, protože mám tu rotátorovou manžetu trošku v prdeli. Princip toho cviku a účinek toho cviku bude takovej, čím víc budou ty lokty vepředu, tím víc budete posilovat tu přední deltu, čím víc dokážete ten loket dávat dozadu, tím víc budete zapojovat tu střední deltu. Ale děcka, pozor na ty ramena, opravdu si to nejdřív vyzkoušejte a dělejte ty lokty do takové pozice, tak aby vám to bylo příjemné a nějak vás to nebolelo.
Jdeme na to, 4 série do vyčerpání, stačí už na to poměrně málo. Vychutnejte si to. Tady bychom to pro ten dnešek měli hotový. Mám krásně odcvičený ty ramena, stihnul jsem odcvičit i ty nohy, jsem naprosto spokojený. Tady jste viděli 4 základní cviky, které vám úplně bohatě stačí na to, abyste měli ty vaše ramena dokonale procvičený. Volte u těch jednotlivých cviků rozumně ty váhy, abyste si to rameno nijak nezničili a nezranili. Platí to obzvlášť u těch izolovaných cviků na ty jednotlivý deltový hlavy. Samozřejmě vždycky v té horní pozici chvilku vydržet, podle toho poznáte, že máte správně zvolenou tu váhu. Platí to zejména u toho předpažování, upažování a zapažování. Ta posilovací guma se na to může zdát celkem hodná. Doporučuji koupit takovou tu rozpojenou, která vypadá jako šála, jo? Ne takový to kolo, to nemá takový využití. Samozřejmě stejně jako u všech svalových partií, tak i u těch ramen platí to, že pokud je chcete donutit tomu růstu, měli byste je procvičovat alespoň 2x týdně. Pokud nemáte čas a prostor na to, abyste je cvičili takhle samostatně nebo v nějakém splitu s nějakou další svalovou partií, takhle samostatně 2x týdně, zařazujte do těch vašich ostatních tréninků co nejvíc komplexních cviků, během kterých budete právě posilovat a zapojovat i ty vaše ramena. Jeden příklad za všechny, všechny možné varianty kliků, kromě prsních svalů, zároveň posilují právě i ramenní svaly. Jo? Takže si to zvolte rozumně. Kdybyste si s tím samozřejmě nevěděli rady, určitě naklikejte svalidoma.cz, kde na mě najdete kontakt, pište mi do zpráv na Instagram, já vám s tím vaším tréninkem, nebo i třeba stravováním, abyste mohli mít do léta tu nejlepší formu, rád pomůžu. No a ty z vás, kteří se trochu stydějí a nechtějí mi říkat, kolik vážej a měřej v pase a takový ty osobní věci, úplně v klidu tam stahujte ty balíčky Svaly doma maximum. Ty totiž obsahují jednoduchý tréninkový plán a k tomu příklad jídelníčku podle váhových kategorií, takže si můžete vybrat to, co pasuje na vás. Máte si z čeho brát příklad a můžete si tu vaši formu vybudovat na vlastní pěst. Jo? Trénink je úplně ideální, tam zapnete, časomíra jede, cvičíte podle toho, rostete podle toho. Jo? No ale to už je pro to dnešní video všecko, já doufám, že se vám to líbilo, až to dokoukáte, lajkujte to, komentujte to, sdílejte to, nezapomeňte hlavně odebírat tenhle kanál Svaly doma, protože jedně tak budete prostě dobrý, protože Svaly doma, to je nejlepší kanál na cvičení doma, to vidí už i ty vaše chlupy na bradavce. Teda jako, mějte se krásně, uvidíme se u nějakého dalšího videa a těpéro!